Dobrý večer. Vítejte u pořadu Téma Z1, jako každý pátek o světě biznesu a společnosti. A naším prvním tématem jsou reklamy. V Praze se udělovaly ceny za nejlepší reklamu FI 2009. O tom, které spoty vyhrály a proč, si budu povídat s Jiřím Janouškem, ředitelem Asociace komunikačních agentur. A druhé téma, jak se přežívá neziskovým organizacím v době krize, omezují firmy své sponzorské dary, jsou lidé ochotni podporovat například projekty v Asii či Africe. Ve studiu o tom budu hovořit s Markem Šedivým, ředitelem neziskovky CZ, a s Androu Kobzovou z Adry. A ještě doplním, že do našeho pořadu se můžete zapojit i vy, a to prostřednictvím e-mailu, Skypeu či mobilního telefonu. Svůj dotaz můžete poslat přes Skype adresa téma Z1 anebo prostřednictvím e-mailu na adresu téma z1@z1tv.cz anebo SMS-kou na telefon 733 697 200. Prestižní soutěž v oblasti komerčních komunikací FI 2009 zná své vítěze. Nejefektivnější reklamy podle ní umí agentura Mark BBDO, která získala hned 3 zlaté FI ze 6. Asociace komunikačních agentur pořádala reklamní klání už po 13. Celkem bylo v soutěži přihlášeno 70 kampaní. Porota ocenila reklamy, které při malých nákladech vydělaly zadavatelům miliony korun. Takovou je například spot za 100 000 pro pojišťovnu Direct, který zvede návštěvnost jejich internetových stránek na více než 10. A kampaň pro nadaci Člověk v tísni pak přilákala během půl roku 15 nových dárců, kteří začali pravidelně přispívat. Obě reklamy jsou z dílny právě Mark BBDO. Ta také pomohla jogurtu Miller navýšit podíl na českém trhu o 200%. Vašich 300 korun měsíčně to může pomoci změnit. Postavme školu v Africe. Bojíš nebo co je? Takže to švábný, ne? To zvládne! To zvládneš! A teď už vítám ve studiu Jiřího Janouška, ředitele Asociace komunikačních agentur. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaká je podle vás, začněme obecně, nejefektivnější reklama? Protože tato soutěž je především o efektivitě, nikoli o, řekněme třeba, vizuálním inovačním stylu. No tak taky proto to vzniklo před asi těma 35 lety v Americe jako protiváha kreativních soutěží, protože tady vlastně hlavním měřítkem je, jak ta kampaň pomáhala tomu zadavateli, tomu výrobci těch výrobků nebo poskytovateli služeb, jak mu pomáhala zlepšovat jeho zisk, obrat, prodej toho zboží a vlastně prosperitu toho klienta. A jaká reklama se tady podle vás může stát nejefektivnější? Co musí obsahovat? Musí šokovat, musí být sexy, originální. Co to je podle vás? Na to není žádný recept. Někdy můžou to být i relativně banální věci, jenom prostě proto, že ta agentura správně vypozorovala, co ty lidi v té souvislosti s tou potřebou trápí, nebo co jim chybí. A tomu se dneska tak módně říká insight, to znamená, je to takový studium zákazníkovi nebo spotřebitelovi mysli, je to vhled do jeho psychologie, samozřejmě opřenej o poznatky psychologie, a je to zkoumání motivací, na co vlastně ten člověk uslyší. A v tom smyslu se, to je vlastně velmi důležitá práce té agentury. Potom tomu dát nějakou tvář, nějakou kreativitu, to je ten druhý krok. A ten první krok je vymyslet správně, proč a o čem to bude. Kdo je podle vašich zkušeností toho nejvíce schopen vymyslet takovou tu reklamu? Pokud byste měl specifikovat, je to muž, je to žena, je to psycholog, je to kreativec, kdo to je? Tak v těch agenturách, to pozor, v těch agenturách tohle vzniká jako vlastně taková týmová práce. Zaprvé to první úplně to dělá většinou ten strategický plánovač té agentuře, který má kolem sebe obvykle taky nějaký malý tým. A to jsou lidi, kteří jsou velmi vzdělaný, většinou mají jednu, dvě univerzity. A teprve to, co oni připraví, to zadání, tak na tom pracuje kreativní tým, a to nikdy není jeden člověk, to je vždycky minimálně dvojice. Obvykle v té agentuře, třeba když je to velký klient, tak pracují dvě dvojice proti sobě, soupeři uvnitř té agentury, která z nich se vlastně svým nápadem víc vejde do toho strategického vymezení, co to má přinést. Jaká je běžná praxe? Pokud si zadavatel objedná reklamu, vybere si agenturu, na kterou má dobré reference, která mu je blízká, bývá praxí, že má zadání, má představu klient, jak ta reklama má vypadat, anebo to nechává vysloveně na reklamní agentuře? Třeba téma té reklamy. Ten stupeň té spolupráce se samozřejmě liší. Většinou ty velký a nadnárodní klienti jsou zvyklí
a ty většinou mají i ty nadnárodní agentury a jejich pobočky jsou zvyklí na to, že ty agentury s nima pracují prostě do jisté míry v takovém jako těsném sepětí. To vždycky záleží hodně na tom na té povaze toho vztahu, na to není jakoby, to bych si netroufnul říct, ale i někde to je velmi těsný a někdy to je opravdu do toho, že ten klient jenom řekne prostě vlastně takový, jako si nechá ústrovat to, co si v podstatě sám vymyslel. A to je u těchto těch velkých úspěšných zadavatelů, kteří jsou na tom trhu jako na předních místech, strašně vzácný. Dobře, pojďme rovnou na konkrétní reklamy, konkrétní vítěze soutěže FI 2009. První je kategorie potraviny a nápoje. V ní se umístil na prvním místě Miller. Tu chuť prostě miluji. Jako proč Miller Mix? Protože je to normálně luxusní jogurt. A tady to jsou úplně boží křupavý čokoládový kolečka. A to je jako fakt hustý. Jo, jo, je to fakt hustý, ale stačilo říct, že vám prostě chutná. Nový Miller Mix. Lahodný jogurt se spoustou úžasných čokoládových koleček, která můžete mixovat podle chuti. To nějaký rozbitý. Miller, tu chuť prostě miluju. Viděli jsme, podle vás, proč tato reklama byla takto úspěšná? Docela dobrý, že začínáte tímhle tím, protože to přesně, bych řekl, ilustruje. Ta značka nebyla v Čechách známá. Ten jogurt je, jestli se nepletu, o 40% v průměru dražší, než je teda o 40% dražší, než jsou průměrné jogurty. Ta konkurence je velká. Ten nový výrobek, drahej, relativně neznámý značka, aspoň v Čechách. A ta agentura vsadila na to, že vlastně bude dělat, jakoby se opřet to sdělení o zdánlivě banální věc, což je chuť. A pak, že to opře o naprosto nevyrovnatelnou exekuci kreativní. A tady vlastně jak ta strategie, tak to kreativní stvárnění se tak trefilo, že prostě ten jogurt na tom trhu uspěl navzdory tomu, že vlastně je cenově diskvalifikovaný vlastně nebo znevýhodněný tou dnešní situací a přesto vlastně funguje skvěle. Je tato reklama specifická pro český trh, hloupá blondýna, pokud to tak můžu říci. Chytila by se taková reklama například v Německu, nebo to je opravdu specifikum podle jednotlivých zemí? To asi netroufnu říct, jestli bys to chytil v Německu, ale myslím si, že v Čechách v zásadě takový ty, ta ironie nebo... Tak Čechům je vlastní. Ten humor je velmi důležitý. Vždycky ale znamením vyspělý agentury je, že s tím umí zacházet opravdu jako na medicínských váhách, protože udělat jako vtipnou reklamu zase není tak velký umění. Umění je udělat reklamu, v níž ten vtip poslouží té značce, protože velmi často se nám stává, a si to pamatuju ještě z doby, kdy jsem v agenturách pracoval, že prostě ta agentura je velmi populární, ale když pak děláte výzkum, k čemu je, tak si ty lidi skoro nejsou schopni vzpomenout, na co byla. Jaký produkt, ta reklama byla. Oni si pamatujou jako nějakou úžasnou zábavu, to celý. To znamená, pro toho klienta jsou to pak vyhozené peníze. Dobře, pojďme se podívat teď na kategorii sociální, ekologický a kulturní marketing. Zde se umístili na prvním místě Nemyslíš, zaplatíš a na třetím místě Měchov. Přeji, jo! Šlapni na to, ne? Vy to zvládneš! Pojď! No, pojď to dáme! Ještě jednou, pojď! Když si necháte mluvit do řízení, snadno nad svým vozem ztratíte kontrolu. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Mnichovská dohoda v Národním muzeu na výstavě Republika. Pojďme si říct, pokud srovnáme tyto dvě reklamy, co rozhodlo, že Nemyslíš, zaplatíš, vyhraje? Byl to ten reálně šokující způsob, jakým se to prezentovalo? Byly to ty výsledky, protože to je opravdu velmi... Čili jsme u efektivity, o tom, že vaše soutěž efektivity. A je to o tom, že prostě ten šokující způsob byl použitý proto, aby opravdu lidi vlastně tím brutálním způsobem byli donuceni si uvědomit, co se vlastně stává a přece jenom tím, což se skutečně stalo, přestože teď bylo nějaký měsíce, kdy byly jako dost tragické příhody, tak v tom horizontu od toho loňského
jestli to nepletu, září, října, tam jeho dovoz vlastně klesá, má sestupný trend a ty kampaně evidentně v tomhle smyslu splnily tenhle účel, který je dost komplikovaný a dost jako citlivý a přesto to udělat. Jak měříte tu efektivnost? Máte na to nezávislé agentury? Jakým způsobem? Ty agentury, když v těch přihláškách vypisujou ty výsledky, což je poslední část té přihlášky, která jakoby má přesnou strukturu, má to asi 6 stránek, kde musí napsat, já nevím, tu strategii, cíle a tak dále, všechno možný cílovou skupinu, vynaložené prostředky. Tak v tom konci oni musí uvést výsledky, které jsou pocházejí z měření některých ze společností, které se zabývají výzkumem trhu, což jsou prostě jako je Nielsen, Millward Brown, GFK, je prostě na českém trhu, já nevím, nějakých 7, 8, možná 10 pro špičkových společností nadnárodních, který profesionálně měřejí. A měříte i vstup do té reklamy, protože jedna věc je efektivnost, která je tedy na výstupu, a druhá věc, kolik do té reklamy bylo vloženo prostředků. To je součást toho, protože ta porota, když nad tím sedí, tak jednak posuzuje zaprvé, jak se to dostalo to nějaký cíle od toho klienta a jak je to splnilo, jestli je to přeplnilo a jak, a za druhý, jaký je vztah mezi tou účinností, mezi nákladama, který to stálo, a výsledkama, který to přineslo. Tento druhý, to druhý kritérium je samozřejmě trochu v pozadí z jednoduchého důvodu, že prostě je to soutěž, která není jenom v obchodních výsledcích. Není to jenom o tom, je to taky o tom, je to i o přímých důsledcích reklamy, to znamená počet nákupních rozhodnutí, růst značky, obliba značky. A nebo snížení nehodovosti, jako v tomto případě. Pojďme ještě na jednu kategorii, a to finanční služby. Tam vyhrála reklama, která vlastně se ani dlouho nevědělo vůbec, že reklamou je. Není tady ani noha. Stará dobrá Felicie, zámky na hnuchy, elektrický odvod. To je to, tohle je co? To je 1800 kV, kamaráde. Takže teďka do těch zámků pustíme 1800 kV a uvidíme, co se stane. Jenom bacha, ničeho se neotýkat. Tak to jo. Jak už jsem říkala, o této reklamě se zpočátku vůbec nevědělo, že to je reklama, šířila se po internetu a vypadala spíš jako home video, až v druhé fázi odkazovala vlastně na pojištění. Jak efektivní byl tento způsob? No tak to je ten druhý krok a je to samozřejmě velmi důležitá součást té kampaně. To znamená, jak toho zákazníka oslovit, ale tady je důležité si uvědomit, že to je pojišťovna, která nemá žádný kamenný pobočky, tohle je vlastně její jediný způsob komunikace. A ona chtěli dát najevo, že vlastně tím, že fungují přes internet, že to je jednoduchý. Máte říct, jak je to jednoduchý, tak vůči čemu je to jednoduchý? Je to ještě jednodušší, než ukrást auto. Ale má-li to být ještě jednodušší, než ukrást auto, pak i musíte ukázat, že i ukrást auto je strašně jednoduchý. A pak teprve je zajímavý, že ještě jednodušší je nechat si ho pojistit. To je vlastně ta strategie, kterou oni vymysleli výbornou a prostě na to napasovali potom tento systém. A třetí vlastně důležitý ten byl, jak ty lidi oslovit. To znamená, začnou virální kampaní, takovou fámovou komunikací. A teprve potom, když ty lidi si říkají, co to je, co to je. Všichni se o to začnou zajímat. Dneska je strašně těžký. Myslím, že na YouTube to zhlédlo milion a půl lidí. Protože je strašně těžký. Video. Lidi jsou zahlcený a přesycený a samozřejmě chrání si paměť, jo? Paměť je vyčerpatelný zdroj a čím víc jako to na lidi útočí, tím větší schopnost obrany si kolem sebe jako hledá a vytváří si takový jako zdi kolem sebe a pak je strašně důležitý probudit jejich pozornost a přivést je k tomu, aby se o to začali zajímat, protože to je první krok k tomu, aby to sdělení k ním vůbec došlo. Já teď tady mám jeden dotaz diváka a divák se ptá, zda Češi vůbec umějí udělat dobrou reklamu. Já si myslím, že umějí udělat dobrou reklamu, tak já si myslím, že ta reklama nikdy není. Reklama není, rozumíte, samostatný umění, nebo není to žádný samostatný ten, to je služba. To služba, kterou používají zadávat jako výrobci a poskytovatelé služeb a výrobci zboží k tomu, aby upozornili a prostě líp prodali, zhodnotili svoji práci. A na druhé straně to pomáhá spotřebitelům, kteří se díky přece reklamě orientují v té nabídce na tom trhu a jsou schopni si díky reklamě vytvářet nějaký svůj kratší, menší interní seznam několika značek, které je zaujaly, aby si mezi nimi vybrali, jak kterým si seženou víc informací. Ta reklama není samospasitelná, to není, ona se trochu demonizuje čas od času, ale to je normální služba.
Já vám děkuji tolik, Jiří Janoušek, ředitel Asociace komunikačních agentur. My se ještě spolu podíváme na závěrečnou reklamu a tou nemůže být nic jiného než Kofola. A po reklamě ještě přehled týdne. Ahoj. Ahoj. Jako milujete, jo? Ale mladej, vypadni odsaď, jo? A vy budete mít svatbu a milenci se milujou, milenci se milujou, milenci spolu. Prostě není z cukru. Nová Kofola. Bez cukru. Krize, nekrize, plány na výstavu prvního vesmírného hotelu na oběžné dráze kolem Země ve výši 450 km pokračují. Tři pokoje mají být k dispozici od roku 2012 za 3 miliony eur na 3 noci. Podle oce nápadu Xaviera Claramunta je potřeba ještě zapracovat na praktických problémech, jako je sprchování ve stavu bez tíže a také co s volným časem. Zájemců o hotel je už 300 a rezervací přes 40. Britský projekční tým Bloodhound SSC se blíží k dokončení vozu, který má překonat hraniční rychlost 1000 mil, tedy 16,9 km za hodinu. Dosavadní rekord v pozemní rychlosti je těsně nad 1000-kilometrovou hranicí. Pokoření nové mety umožní upravený tryskový motor, odolné materiály a nové konstrukční prvky, například titanové slitiny nebo hliník vystužený uhlíkovými vlákny. Mobilní telefony se mohou záhy proměnit ve zbraň proti hlukovému zamoření měst. Počítačová laboratoř společnosti Sony v Paříži přišla s nápadem, jak proměnit mobilní telefon v měřič hluku. Vyvinula zvláštní program NoiseCube. Aplikace nahraje zvuk zachycený mikrofonem telefonu a přiřadí mu lokaci pomocí GPS. Pak převede záznam do formátu, který je použitelný například v programu Google Earth. Přesný záznam vlastní genetické informace na disku USB se stal nákupním hitem nejbohatších lidí na světě. Jak píše deník The Times, záznam genomu si koupila necelá stovka lidí, ale zájem raketově stoupá. Na vyhotovení čekají další desítky lidí. Ještě před 2 lety existovaly na planetě pouze 3 digitalizované osobní genomy. Přitom nejde o levnou záležitost. Jeden disk s genomem stojí v přepočtu 1 milion 200 tisíc korun. Obezita u dospívajících dívek může zvýšit riziko onemocnění roztroušenou sklerózou v dospělosti. Američtí vědci zkoumali po 4 desetiletí téměř 240 tisíc žen. Studie ukázala, že dívky, které ve věku mezi 18 a 20 lety měly index tělesné hmotnosti 30 a více, trpěly v dospělosti 2x častěji roztroušenou sklerózou. To je chronické onemocnění, při kterém lidský imunitní systém napadá obaly nervových vláken v míše a v mozku. Neziskové organizace se i nadále potýkají s nedostatkem peněz. Na rok 2010 se zatím počítá s krácením dotací o 10%. V praxi by to znamenalo, že bude podpořeno méně projektů a peníze budou rozděleny do menších dotací. Některé činnosti nebo služby neziskových organizací by tak mohly zaniknout nebo ztratit část profesionálních pracovníků. A panuje také nepoměr v oblastech, do kterých jdou státní dotace. Například v roce 2007, který je zatím posledním rokem, za který jsou úplné údaje, šlo do sportu více než pětina veškerých peněz. Na kulturu a ochranu památek pak šla pouhá 4% a na vědu a výzkum jen více než 1,5%. A já už ve studiu vítám mé další hosty. Těmi jsou Marek Šedivý, ředitel neziskovky CZ. Dobrý večer. Dobrý večer. A Andrea Kobzová, oddělení fundraisingu společnosti Adra. I vám dobrý večer. Dobrý večer. Nemůžeme začít jinak. Krize se skloňuje se všemi odvětvími, čili krize a neziskovky. Jak to je? Vy jste řekla na začátku, že se plánují dotace o snížení 10%. Ty zprávy, které máme my, se blíží i k 50% jako se škrtání, co se týká třeba ministerstva práce a sociálních věcí. Takže myslím, že krize je znát více u státní správy a firem, které krizi jako zmiňují. Myslím si, že tolik není vidět u individuálních dárců. Paní Kobzová, jak vůbec vypadá život neziskovek v 21. století? Jak se to proměňuje, pokud bychom to měli říct posledních třeba 10 let? No, situace se samozřejmě vyvíjí. Dárci si v dnešní době mohou daleko lépe vybrat projekt, který podpoří. Takže je to konkurence. Projevuje se to, teď myslím na fyzické osoby, krize v tom, že by lidé posílali méně finančních příspěvků? Já myslím, že tomuhle může říct i víc kolegyně, protože ta má zkušenost se sbírkami. Co my víme, nebo co zaznamenáme my v neziskovkách CZ, tak si to úplně nemyslíme. To, že by se posílalo méně. Bavíme se tak o běžných fyzických osobách. Ano. Určitě. Já musím říct, že my za Adru žádnou krizi nepociťujeme, co se týče drobných dárců.
a pravidelných přispěvovatelů, takže tam bych tu krizi určitě necítila. Pokud srovnáme třeba s rokem 2008, neposílají lidé míň nebo víc peněz, ne. Je to zhruba na stejné úrovni. Příjmy jsou jednak na základě grantů a pak ze sbírek. Kolik procent z jednotlivých sekcí to je, pokud bychom to měli porovnat? A změnil se nějak ten poměr v poslední době? Tak já k tomu chci říct, že my nemáme vlastně k dispozici oficiální konkrétní čísla, protože třeba statistický úřad ani finanční úřady takovéhle zprávy nevydávají, takže to se pak dá hodnotit podle jednotlivých organizací, ale za Českou republiku... Podle vaší zkušenosti? Myslím, že hodně organizací je v zásadě závislých na státní pomoci ve formě dotací a ty zdroje ze sbírek a od firemních dárců jsou vlastně takovými jako doplňkovými zdroji. To je asi největší, hodně v sociálně zdravotní oblasti, to je asi nejčastější obrázek. U nadací to může být trochu jiné. Ne, vy už jste zmínili ovšem, že ta částka, my jsme říkali 10%, vy jste říkal, že podle vašich údajů to může být až 50% tedy od státních institucí. Jak moc to tedy ohrozí provoz vůbec neziskovek? Pardon. Já řekla bych, že ho samozřejmě omezí, tam naroste část, kterou bude potřeba kofinancovat a tím pádem hledat si zdroje jinde, což potom samozřejmě navazuje na firemní dárcovství a na různější. Už jsme se už dostali k firemnímu dárcovství. Jak si stojí neziskovky v tomto segmentu? Jsou firmy ochotné dávat peníze na neziskovky stejně, více, méně, pokud to srovnáte s uplynulými roky? Myslím si, že je to teď podstatně méně. Otázka je, zda je to opravdu jakoby recesí nebo krizí, nebo někdy to tak jako vypadá, že peníze i jsou, ale v zásadě ty firmy se bojí v současné chvíli finance darovat nebo investovat někam do veřejně prospěšných projektů, protože čekají, co ještě krize přinese. Přijde z krizi. A když se ještě podíváme blíže na to firemní dárcovství, nakolik je to snaha, nechci nikomu podsouvat žádné úmysly, ale snaha skutečně pomoci. Jak to vidíme například třeba u fyzických osob, tam je to jasné, pošlu peníze, chtěl jsem něčemu pomoci. A nakolik to je od firmy vypočítavost nebo kalkul, že každá firma musí dát něco na charitu, aby to bylo vidět, aby se tím mohla prezentovat. Neřekla bych, že by se jednalo o kalkul. To určitě ne. Či i ze strany firem je to podle vás čistě charitativní úmysl? Je to tak a v současné době větší společnosti mají celé komise a oddělení, které se zabývají přímo volbou projektů a tam vesměs pracují lidé, kteří to mají jako svou srdeční záležitost, takže neřekla bych, že to je úplně kalkul. Já bych tomuhle ještě, jestli můžu, ono i člověk, když dává, jak říkáte, čistá charita, v zásadě je to pořád jakoby výměna. Když dáte dar, tak z toho máte dobrý pocit. Neříkám, že si ho kupujete, ale za dar dostáváte dobrý pocit. Ta firma je na tom podobně a někdy k tomu chce, aby byla i vidět, což je normální. Já teď tady mám dotaz diváka a divák se ptá, jak vlastně dlouho trvá, než se vůbec od prvního slibu k vám ty peníze dostanou, pokud se to dá nějak zjednodušit. Těžko říct, je to velmi individuální, ale v zásadě bych řekla, že to trvá dlouho. Výjimečná řádově, situace. Týdny, měsíce, roky. Tak týdny, určitě. Určitě v tento rozhodnutí samozřejmě musí dárce schválit a stejným způsobem oni velmi pečlivě i vybírají, kam peníze půjdou. Jiná situace je v okamžiku nějaké humanitární katastrofy, kdy celé se to urychlí a tam je to opravdu o lidech, ať už jsou to drobní dárci nebo jsou to firmy, tak ty peníze jdou i hned. Kolik z těch slibů je nakonec planých? Jako ta úspěšnost se učí, že když máte třeba z 20-30 žádostí 2 až 3 úspěšné, tak je to úspěch. Jako opravdu tohle se nedá přesně říct a záleží to taky na kvalitách toho člověka nebo té organizace, která žádá, na tom, jaké má jméno a tak dál. Ta úspěšnost je kolem těch 10, maximálně 20%, 20% už je hodně, hodně dobrý výsledek. Na jaké projekty se nejlépe schání peníze? Jsou to zahraniční, už jsme to zmínili, humanitární katastrofy, nebo jsou to osobní příběhy lidí, kteří se dostali do neřešitelné situace? Kde je to pro vás nejjednodušší? ADRA přímo konkrétní osoby nemá jako svou hlavní náplň. My se zabýváme nejenom humanitárními katastrofami a tou pomocí po nich, ale také rozvojovou a vzdělávací. Ale je fakt, že zdaleka nejlépe se schání na ty katastrofy, které jsou humanitární a které mají obrovskou PR-ovou podporu samozřejmě. Pokud nevememe katastrofy, tak myslím, že oblast jakoby dětí postižených a i ekologie jsou v uvozovkách populární oblasti na
na dárcovství. A máte vy zkušenost, že třeba víte o nějakém projektu, který by rovněž potřebovalo podpořit, ale dopředu víte, že prostě nemáte šanci oslovit tím a sehnat peníze na to? Ve fundraisingu neexistuje, že nemáte šanci. To znamená, pokud ten projekt má silné poslání, stojíte si za ním a věříte mu, tak vždycky zkoušíte a věříte, že to vyjde. Že tou svou vírou přesvědčíte, že opravdu to tak prostě bude. Jaké jsou, pokud jsme to probrali, tak to poslední otázka, jaké jsou nejúspěšnější projekty? Už jsme mluvili o dětech, mluvili jsme o humanitárních katastrofách. Pokud byste měli každý sám za sebe zmínit za poslední rok nejúspěšnější projekt? Tak já bych zvolil asi nějaký ten náš, i když ten zrovna není fundraisingově velmi silný, ale my pořád vzděláváme a držíme vzdělávání na těch cenách, aby se ho neziskovky mohly dovolit, aby i oni dostali vzdělání, protože bez vzdělání neexistuje dobrá kvalita služeb, které oni poskytují. Takže u nás je toto vzdělávání. Vás za ADRU? V ADRU vlastně na základě ekonomické krize jsme se zaměřili na drobné dárce a rozjeli projekt 365+, který právě se zabývá drobnými přispěvovateli, a tak trošku jsme opustili to firemní dárcovství a ten bych řekla, že je v současné době naprosto nejsilnější. Já vám děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Mými hosty byla Andrea Kobzová, oddělení fundraisingu společnosti ADRA, a Marek Šedivý, ředitel neziskovky.cz. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pro dnešek vše. V pondělí se v pořadu Téma Z1 budeme věnovat světu biznesu a politiky. Hezký večer.